Řekl jsem si konečně. Nejvyšší čas, protože už jsem tady zase dlouho nebyl a mě to tady baví, protože zaprvé se s Honzou dobře známe, od dřívá vejc, a teď už se málo kdy vidíme a vlastně to je jedna z mála příležitostí, kdy se můžeme potkat. A mě to dělá radost a doufám, že i jemu. Ne vůbec. A ani mě to nezajímá. Já se těším právě, že to bude takový jako tét a tét z jedné vody na čisto. Ne, spolehám, že to vyjde z toho, o čem budeme mluvit, tak já si na něj něco určitě vymyslím. Už to vím teďka. Ne, to nemám, to už ne, opravdu. Zaprvé vím, co mě tady čeká, vím, kdo je Honza Kraus, vím, že tenhle ten fotel je moc pohodlný, takže když to bude nudný, tak usnu. Dobrou noc.